Tak. Hezké odpoledne, ještě jednou vám přeju. Máme před sebou poslední dnešní přednáškovou sekci, která bude zaměřená na tematiku vody. Oproti programu, který možná před sebou máte, bude drobná změna. Budeme mít pouze tři přednášky. Poslední přednášející, pan profesor Tomáš Zeithaml, se bohužel musel omluvit, takže o jeho přednášku o endokrinních disruptorech přijdete, ale určitě ho můžete potkat na jiných akcích. Teď mi dovolte uvést prvního přednášejícího, což je pan Petr Březina, který nám řekne něco o nově vznikajícím centru s názvem Voda. Tak předávám slovo. Děkuji za slovo. Dovolte mi, abych se ještě jednou představil. Petr Březina z Výzkumného ústavu vodohospodářského Tomáše Garrigua Masaryka Veřejná výzkumná instituce. Tímto by se přihlásil do soutěže o nejdelší název Výzkumného ústavu. Děkuji, že jste tady ještě zůstali ve 4 odpoledne a rád bych vám představil Centrum Voda. Centrum Voda je v podstatě sesterské výzkumné centrum, když prezentovaným Divlandu a centru o geologii, takže v podstatě některé věci se tam budou opakovat, nebude to tedy úplně nějaký triviár nebo kovbojka, ale zajímavé věci by tam být mohly. Takže cíle projektu, budoucí požadavky na vodu v podmínkách za změny klimatu a za b touto změnou klimatu vyvolaných modifikací společnosti. Je to obojí, samozřejmě nám se bude měnit jak samotné klima, příroda kolem nás, pokud se budou zvyšovat teploty, ale i to zase zároveň zpátky vyvolává vliv na společnost, na nějakým způsobem reaguje. Mění se i technologie, postupují dál, takže jestliže se bavíme o nějakém horizontu 2050, tak bude velice zajímavé odhadnout, nebo i o pozdějších letech, bude velice zajímavé odhadnout, kam bychom se měli posunout a nějakým způsobem odhadnout nároky na vodu. Zelená část, vliv klimatické změny na ekosystémy, vliv pokračujícího antropogenního ovlivnění, znova velice zajímavá věc, může to postupovat různým směrem, takže i tady budeme hledat nějaký nejvěrohodnější odhad. Věnujeme se i vstupu množství cest a vlivu znečištění v aktuálních ukazatelích, které způsobují nedosažení dobrého stavu vod. To základní vlastně na této části už se podařilo udělat a nyní se už bavíme, kterým směrem zaměřit opatření, tak abychom dosáhli ekonomicky efektivně co nejlepšího stavu vod. Zajímavou částí je snižování množství míry znečištění v průmyslových odpadních vodách. No a celkově příprava adaptačních i mitigačních opatření a posouzení jejich účinností vzájemně. Bavíme se o jejich soustavách, bavíme se o zapojení více druhů a vlastně tady je ta multidisciplinarita, kdy hledáme vlastně na konci takové optimum v těch opatřeních, abychom navrhli systém, který bude spolehlivý, účinný, ekonomicky efektivní. Takže všechno to dohromady vytváří docela širokou úlohu. Hlavním řešitelem tady vidíte výzkumný ústav, když to řeknu zkráceně, velice zkráceně VUV a dalších 7 účastníků. Odborný grant projektu z Ministerstva životního prostředí. Tady ještě znovu, čemu základnímu bychom se měli věnovat. Otázka klimatické změny je často zjednodušována a bavíme se v té souvislosti jenom o suchu, nicméně není to tak. Znova se na to snažíme dívat třeba i v té krajině nějakým širším pohledem a když už by se teda nějaká opatření navrhovat měla, tak by měla být vždycky více účelová, jestliže pomůžou třeba v
proti suchu, tak zároveň bychom ji měli navrhovat i proti povodním, i tak, aby odpovídala vlastně ekologickým hlediskům a podobně. Takže je snaha znova o ten multidisciplinární pohled. Tak, teď se budu možná malinko opakovat. Máme tady popis pracovních balíčků. VP1 je to, o čem už jsem tady mluvil, o čem jsem začal. To znamená, bavíme se o tom, kolik vody budeme potřebovat k roku 2050. Bavíme se o tom jednak po sektorech, to znamená zásobování vodou obyvatelstva, průmyslu, zemědělství, služeb a podobně. Bavíme se o tom územně až na úrovni jednotlivých krajů. Tady ještě taky bude docházet k některým dělením i v rámci těch krajů, takže i tam můžeme najít ještě oblasti, kde půjdeme do menšího měřítka. Cílem jedničky bude vlastně vymezit deficitní oblasti z hlediska rozlohy, hloubky, doby toho deficitu, i struktury toho deficitu, kterou část vlastně toho sektoru hospodářství nebo společnosti by to mohlo vlastně napadnout. Tady, jak jsem říkal, když se zamyslíte třeba nad sektorem zemědělství, tak není to jenom otázka, když toho promítnutí té projekce současného stavu do budoucna. Klimatická změna a vyšší teploty samozřejmě můžou znamenat úplně jiné plodiny, můžou znamenat úplně jiný druh zavlažování, můžou znamenat třeba ekonomický posun. Takže toto všechno bude snaha nějakým způsobem odhadnout a říct si, co by k tomu roku 2050 mohlo být nejpravděpodobnější. A samozřejmě k tomu odhadu bude dobré říct i nějakou spolehlivost. A v některých sektorech víme, že ta spolehlivost nebude vysoká. To už je jasné dneska. Pokud jde o vodu pro obyvatelstvo, tak základním vstupem je demografie, demografická prognóza. Tady máme podklady z Karlovy univerzity a musím říct, že se nějakým způsobem ještě zesiluje trend, že Česko se stěhuje do Prahy a okolí. To už víme z těch prvních výsledků. A když si k tomu připočteme nebo přidáme takovou situaci nebo popis toho, jak to tady vypadalo na konci socialismu, že vlastně spotřeba vody byla oproti dnešku přibližně dvojnásobná a za těch 20 let od roku zhruba 70 do roku 90 byly ty vodospodářské systémy pro zásobování vody nachystány, toto pokrýt, tak teď si vemte, že dneska je vlastně ta spotřeba vody poloviční a všechny ty periferní regiony ještě ztrácejí obyvatele. Takže v podstatě tím se otázka zásobování vodou, když to zjednoduším, soustředuje na Prahu a okolí a ten zbytek se v podstatě potýká s tím, že ty malé obce, které nejsou napojeny na ty lokální vodohospodářské soustavy, mají problém se zásobováním, ale mohou se připojit, pokud to technicky, ekonomicky je možné, a tak to ten problém řeší. Takže to je jenom ukázka z toho balíčku 1 a z toho odhadu, jak by to tady mohlo vypadat v roce 2050. Budeme uvažovat, jak jsem říkal, i o dalším horizontu 2070 nebo 2100. VP2, voda a krajina. Tady vidíte, že se budeme zaměřovat tedy na krajinu, krajinu zemědělskou zejména, kde bychom se měli zabývat opatřeními proti jak suchu, tak povodním. Paní doktorka Štěpánková mě klade na srdce, abych používal termín opatření pro zadržení vody, že v podstatě tím se obecně nahradí oba dva termíny a v případě nějaké víceúčelové malé vodní nádrže, která funguje jako ochrana v případě povodní, tak samozřejmě potom nabízí i za sucha zase vodu, buď pro útoky v toku, nebo může být rekreační a podobně. Takže znova se bavíme o takovém víceúčelovém využití
naší krajiny v budoucnu. Je tady například otázka vyšší pravděpodobnosti požárů a těchto těch požárních nádrží. Klimatická změna nabízí spoustu změn a nových tlaků. Znova, jak už jsem zmínil u té předchozí otázky zásobování vodou a potřeby vody pro společnost, tak i tady bychom se bavili o účinku soustav opatření, to znamená, že bychom vždycky hledali ten efekt v nějaké optimalizaci více druhů opatření, více, jak si kombinovat i ten počet a vyhodnocovat to zase více oborově, abychom vlastně neřešili jenom třeba povodně a nechali zbytek stát. Tak. Pracovní balíček 3, voda pro lidi, navazuje na pracovní balíček 1 a mělo by zde být centrum toho výzkumného snažení. Na základě toho, jak bude v balíčku 1 definováno to, kde jsou deficitní oblasti, v které části nebo v kterém sektoru jsou, jestli jsou v zemědělství nebo v zásobování vodou, by tady měla být navržena opatření. Průběžně budou zkoumána opatření, tak jak je tady vidíte, to znamená převody vody, ať se jedná o povrchové převody, náhony, potrubími. Měli bychom se zabývat umělou infiltrací, posílení vodních zdrojů tady tímto způsobem a tedy i zasáhneme i do podzemních vod. Měli bychom se bavit o navýšení objemu ve stávajících nádržích. Měli bychom zkoumat zřízení zásobních objemů i u nádrží, které jsou dosud ochranné, suché, takzvané poldry, jak se jim špatně říká. Měli bychom se tady bavit o manipulačních řádech nádrží, optimalizovat tu situaci, protože není vždycky řečeno, že je to optimální. Některé nádrže by mohly působit více ochranným způsobem a bylo by vhodné vymezit větší retenční prostor. U některých nádrží zase by bylo vhodné spíše podpořit zásobní funkci. Budeme se bavit o minimálních zůstatkových průtocích, o jejich režimu, o podpoření vlastně ekologické funkce vodních toků v případě, že je nějaký významnější zdroj znečištění a potřebuje ředění. Výstavba nových malých vodních nádrží nebo obnova původních, to už navazuje i na tu část balíčku 2, kde v zemědělské krajině vlastně v takovém tom parném létě by z toho mohla být kostra nějakých takových záchytných bodů, které pomůžou rekreaci, budou v případě nějakých požárů a podobně připraveny pomoci. A tady máme ambici vytvořit nějaký systém, který by v té krajině našel místa, kde vlastně takové malé nádrže nejvíce chybí a mohly by být doplněny. No, pak tady máme ožehavé téma, lokality pro akumulaci vod. Když to řeknu novinářským termínem, jsou to vlastně, jak to zkracují novináři, nové přehrady. Já bych předtím varoval, protože jde o to nezastavět území, která jsou nějak geologicky, morfologicky, hydrologicky vhodná, že by tam ta přehrada někdy v budoucnu mohla stát a my to těm našim vnukům, pravnukům nějak znemožníme, že si tam prostě povedem nějaké významné stavby nebo něco takového. Takže já to beru jako nějaké ložiskové území, které je pro nějaký účel vhodné. Nebral bych to nikdy, jak je to zjednodušováno, jako výstavbu budoucích přehrad. Ale máme tady možnost vlastně tyto lokality porovnat je s požadavky, které jsou v jejich okolí, které jsou pod nimi a říct, tady je ta ochrana odůvodněná, tady bychom se o to měli starat, aby nedošlo k znehodnocení toho území, ale tady máme dvě vedle sebe, vychází nám, že tady nějaké požadavky nebudou, zrovna tuhle tu lokalitu třeba můžeme opustit. Toto by mělo zajímat i municipality, a podobně státní správu, protože vlastně z toho vychází územní plánování.
tak lepší péče o podzemní zdroje hospodáření v ochranných pásmech, to je taková ta intenzifikace, no a hledání optimální kombinace opatření, o tom už jsem několikrát mluvil, a mělo by to být vlastně tady na několika vybraných pilotních územích, kde budou navrženy tady z těch opatření některá a pak se bude hledat nějaké to ekonomické, spolehlivostní a jiné optimum. Tak, takže to by bylo o množství vody. Balíčky 4 a 5 jsou úplně jiného ražení. Jde tady o řešení odpadních vod z průmyslu, které se vypouští v současnosti nějakým způsobem čištěné nebo někdy i vůbec nečištěné do městských kanalizací. Tady jde o závažný problém, protože ty průmyslové vody jsou jiným způsobem znečištěny. Čistírny na konci městských kanalizací víte, že většinou fungují vlastně na bázi biologického čištění a ty chemické látky, které tady přicházejí, procházejí takovými čistírnami často bez nějakého snížení. Takže my tady v rámci těchto pracovních balíčků zabýváme se místy vypouštění, jaké druhy odpadních vod jsou tady vypouštěny a snažíme se navrhnout opatření, abychom ty odpadní vody nějakým způsobem buď snížili jejich množství, snížili koncentrace, nebo nejlépe obojí. Tak, VP6, čistější voda, tady se snažíme o tom, už jsem taky mluvil, najít původ rozhodující části znečištění, jakým způsobem zaměřit budoucí opatření, abychom vlastně v řekách dostali co nejkvalitnější vodu. Máme tady i takové záležitosti, takové špeky, když to řeknu lidově, vliv odlehčovacích komor a dešťových kanalizací, protože fungují periodicky, nejsou o tom záznamy, přitom tušíme, asi i víme, že ten jejich dopad je dost veliký, takže tomu se chceme taky věnovat. No a pak je tady balíček 7, vodní živočichové. Tady jsem neupravil název, pan magistr Rosenberg mi klade zase na srdce, abych to nazýval vodní ekosystémy nebo ekosystémy vodní a na vodu vázané. Vidíte tady, o čem bychom se měli bavit, důvod úbytku ryb, reofilní druhy, když to řeknu cizím slovem, ty, které žijí rádi v proudu, a připravit opatření k nápravě. Měli bychom se tady bavit o problematických rybochodech. Někteří říkají, že nefungují, někteří, že ano. Takže budeme vyhodnocovat jejich účinnost, budeme dokonce stavět experimentální rybochod na ústavu a budeme se snažit přijít tomu na kloub, aby to nějakým způsobem fungovalo. Ano, děkuji, konec. Tak není to jenom to, je tady akumulace živin v tocích v přirozeném upraveném stavu. Zajímavá otázka, jestliže v tom poli máte narovnaný vybetonovaný tok, anebo je tam nějakým způsobem zpřírodněný anebo přírodní ten tok, kolik zadrží fosforu, kolik zadrží dusíku. Tak, koordinace a řízení centra, to už tady bylo, každý má nějakou řídící skupinu, schází se dvakrát ročně, mezi tím funguje nějaký tým, který řeší ty aktuální otázky. Většinou, co řešíme, to si mezi koordinátory můžeme říct, jsou to opakované zprávy centra, čtvrtletní, pololetní, roční. A vlastně, když to koordinujete za pracovní balíčky, koordinujete to za všechny partnery, tak se to pěkně násobí a je z toho radost. Tak tady jenom obrázek toho harmonogramu, co je zajímavější, možná jenom ta jednička, která dříve končí, trojka o něco později začíná, to znamená ta modrá a červená, protože modrá vytváří vstupy pro tu trojku. Jinak je to řešení většinou dlouhodobé, šestileté. Je tady paní Semerádová, ví, že to mám chybu u šestky, že určitě by to mělo být až do roku 26, že jo, tak se omlouvám. Tak. A spolupráce Centra Voda v rámci České republiky, snažíme se o to, abychom do těch problémů, jak jste viděli, nejsou to izolované věci, nemůžeme zkoumat sami, potřebujeme odezvu toho okolí, veřejnosti a podobně. Takže snažíme se oslovit všechny ty, od kterých jednak potřebujeme data, ale také potřebujeme jejich odezvu na to, co navrhujeme, aby jsme to mohli sami nějakým způsobem modifikovat, nedělali to v nějaké bublině a po 6 letech zjistili, že jako to okolí nepřijímá a všechno je špatně.
Mezinárodní spolupráce Centra Voda, poslední věc, podařilo se nám získat rozšíření toho projektu o takzvané TAP Action. Budeme společně s institucemi Irska, Španělska, Švédska, Francie po v období tomu, které vidíte, se bavit o podobných projektech v těchto zemích a poučit se z nich. Když to vezmu optimisticky, možná oni se poučí něčeho u nás, ale já se soustředím na to první. Tak, děkuji za pozornost, přesáhl jsem konec. Tak já myslím, že se vůbec nic neděje, ale přejdeme rovnou, poděkuji vám za přednášku a přejdeme rovnou asi k dalšímu přednášejícímu. Tak, já jsem odpověděl na ty dotazy už průběžně v přednášce. A nebo si vás účastníci konference tady určitě ještě najdou. A vlastně budete také součástí panelové diskuze. Ano. Tak. Dobře. Tak děkuji. Já taky moc děkuji. Tak naším dalším přednášejícím je pan docent Šváb, který by nám měl povědět něco o aktivních uhlích a tom, jak se vlastně tyto adsorpční materiály liší jednak v tom samotném adsorpčním procesu, ale také při regeneraci. Takže předávám slovo. Děkuji za slovo. Kdo spíte, spěte dál. Kdo nespíte, zkusím vám povědět něco, doufám, zajímavého. Stručně to, co se budu prezentovat, je částečně v rámci běžitého projektu tohoto čísla. Částečně jsou to i výsledky projektu ukončeného, ty projekty jsou v úzké souvislosti. Chci to pojmout jako takové nastolení tématu, na který se v České republice podle mě trošku zapomnělo. A to je problematika využití aktivního uhlí. To je novinka, že jo? Ten materiál, který známe všichni léta. Nicméně tento problém nabývá na významu, protože se dotýká kvality pitné vody, což, jak jistě uznáte, je prostředí pro život poměrně zásadní otázka. Ta přednáška má takové dva podtitulky, čisto nemá cenu, v zápětí se s tím seznámíme. Jak to tedy je s kvalitou pitné vody, respektive vodních zdrojů v České republice a nejen zde, ale v rámci celého minimálně takzvaně vyspělého světa. Vodní zdroje, když zůstanou v Čechách, které jsou zatíženy nejrůznějšími chemikáliemi. Jedná se o desítky až stovky chemikálií přítomných ve stopových koncentracích v řádu desítek, stovek nanogramů na litr. Jedná se o jaksi pesticidy a metabolity jejich, o farmaka a spoustu dalších látek. Typicky polyfluorované látky, které jsou přítomny ve spoustě vlastně běžně používaných výrobků v domácnosti, v komunální sféře a podobně. Stávající technologie při výrobě pitné vody s tímto stavem nepočítají a v jejich návrhu se tedy neplánovalo, jak si účinně odstraňovat stopové koncentrace takovýchto specifických kontaminantů. To znamená, že ty technologie jsou neúčinné a tyto látky nám běžně se vyskytují v pitné vodě. Je to téma, které je polehoučku medializované, zde se můžete podívat na několik takových článků z novin. Zrovna ty jedy ve vodě spící katastrofa, to je paráda, že jo, to když se člověk dočte, tak to se jako novináři umějí jako lecos. Nicméně fakt je, že co s tím jsou názory, tak nic, tak prostě kontaminace životního prostředí, tak to jsou tak malé koncentrace, že je to jedno. Na druhou stranu je to nějaký princip předběžné opatrnosti. Všichni pijeme i v té vodě, kterou tam máme v předsálí ve džbáncích, koktejl, spousty různých chemických látek, malinko koncentrovaných v podstatě na úrovni jeho homeopatie, když to přeženu, ale pijeme to pořád a všichni v kohoutkové vodě, v balené vodě, všude, nepomůžeme si od toho. To znamená, že zase z principu předběžné opatrnosti vlastně vodárny v České republice se vybavují koncovým stupněm úpravy pitné vody, což je absorpce na granulovaném aktivním uhlí. Teďka vlastně poslední novinka je, že úpravna vody na Želivce v letošním roce spouští
novou halu za miliardu korun, kde je 1400 tun aktivního uhlí. Veškerá voda ze Žilivky pro Prahu poteče z aktivní uhlí, co by koncový stupeň úpravy pitné vody. My v našem projektu máme nějaké testy na vodárně v Kladnem, která je z různých důvodů specifická v rámci celé Evropy. Tam takhle přímo čelí postup, prostě postavit tam halu za spoustu peněz. Samozřejmě je teoreticky možné, ale z různých důvodů neúplně preferovaný. No, k tomu aktivnímu uhlí bych se nezapovídal takhle moc obecně. Je pravda, že je to historicky prověřený materiál, řekl bych, až neuvěřitelných vlastností, které jsou vlastně lidskými smysly nepostižitelné. Je teda otázka, jestli ona prověřenost, protože to, že když se voda přepouští přes dřevěné uhlí, to viděli už naši před nevím, stovkama let, že ta voda pak je lepší, takže žádná prostě novinka to není. Nicméně to, že to aktivní uhlí je takový uhlí, jasně použijeme, nasadíme a aplikujeme, bude velmi čistá paráda, to skýtá jako riziko, že se to nedělá dobře a nedělá se to optimálně. V podstatě je pravda, že aktivní uhlí je tak složitý materiál a jaksi uplatňuje se tolik různých jaksi mechanismů při jeho aplikaci, že ho použít správně a účinně není úplně triviální úkol. Je to poměrně komplikovaný problém, na jehož komplikovanost se často zapomíná. A problém je ten, že před pár lety byly v zásadě dva dodavatelé aktivního uhlí, tak před jako 10 lety byly v zásadě dva větší dodavatelé aktivního uhlí pro výrobu té pitné vody. Dneska už jich je 8 třeba. Jo? Prostě ten biznis si najde cestu, jak někde se objeví prostě potřeba, jak jsou zákazníci, jsou prostě poptávky, tak najednou se prostě vynoří aktivní uhlí a teďka ono je všelijaké různé. Že jo? Toto všechno vede k tomu, že jaksi ten nárůst využívání aktivního uhlí pro výrobu kvalitní pitné vody je enormní v České republice. A jak uvidíme, tak jak si úkol koupíme aktivní uhlí a budeme používat, není vůbec tak triviální. Aby to bylo provedeno dobře a nakonec jsme to všichni nezaplatili v ceně pitné vody. Že? Takže když mluvím o aktivním uhlí, je potřeba říct aspoň na jednom slajdu stručně, co je to tedy za materiál. Abychom si to připomněli, osvěžili a tak dále. Je to tedy jaksi materiál, který se vyrábí ze surovin různého druhu, buď tedy z černého kvalitního kamenného uhlí, případně z vodného druhu biomasy, jaksi pecky, z kořápky, i dřevo to může být a podobně. Je potřeba říct, že ta matrice aktivního uhlí je hexagonální, krystalická, s různými poruchami a nepravidelnostmi. A klíčová vlastnost aktivního uhlí je obrovský vnitřní povrch a externě rozvinutá porezní struktura. Jakýsi nákres hypotetických porů v aktivním uhlí máme na tomto obrázku. Ty pory se dělí na makro, mezo a mikropory, tím se nemusíme asi úplně zabývat. Různé typy látek se absorbují v různých porech. No, je potřeba říct, že světský povrch aktivního uhlí je klidně až 1500 metrů čtverečních na gram. To znamená lžička aktivního uhlí, čajová, kdybyste jako dokázali prostě ten povrch rozvinout, tak je to takovéhle číslo, což jistě uznáte, že lidský smysl si představit neumí. Takhle strašně porézný ten materiál je. No, pár fotografií se skenovacího a transmisního elektronového mikroskopu. Ale ono to není všechno. Teďka se mi to chce posunout. Je potřeba říci, a zrovna pro tuto aplikaci v úpravě vody je to poměrně důležité, aktivní uhlí není jenom ten uhlík, ale je to jaksi materiál, který dle způsobu té výroby a aktivace obsahuje různé množství a různého typu povrchových funkčních skupin, některé máme zde na značené. Je potřeba říct, že z toho plyne, že tady tyhle skupiny se účastní acidobazických reakcí. To znamená, že podle pH vody potom převažuje na aktivní uhlí spíše kladný nebo spíše záporný náboj. Z toho důvodu aktivní uhlí částečně vyměňuje ionty z roztoku, především teda kladně nabité většinou. A pokud jde o mikropolutanty, jako ty pesticidy, prostě farmáka a další, tak to zrovna je směs látek nejrůznějšího typu
organických látek samozřejmě, z nich jakoby některé mají náboj kladný a některé záporný a teď některé spíše náboj nemají a tak dále. Takže proto je tak důležité, jaké zrovna v tomto směru to aktivní uhlí je. Samozřejmě v aktivním uhlí, kromě uhlíka, to je matrice a těchto skupin, jsou i anorganické složky, což je vlastně balast. A má být nás spíš, že může měnit pH té vody a tak dále. Vyhlíbil jsem i v abstraktu dva konkrétní příklady, abych se rozhovořil o něčem konkrétním. Jako první příklad bych vám tady představil v podstatě jednoduchý laboratorní pokus se 6 konkrétními aktivními uhlími, které si můžete normálně koupit, ne v obchodě, ale u příslušného dodavatele, za cenu zhruba, když si kupujete 25 kg ten pytel, tak to je zhruba od 100 do 180 korun za kilogram, takže to je drahý materiál. To aktivní uhlí v produktových listech se dočtete tyto parametry. BET je ten specifický povrch aktivního uhlí v metrech čtverečních na gram. Jodové číslo, nebudu se držovat, co to přesně znamená. Také to nějakým způsobem vypovídá o atruční kapacitě aktivního uhlí. Má to veliké omezení, ale to nechme stranou. Dá se určitě v produktových listech většinou i obsah popela. Takže vidíte, že ty aktivní uhlí, ty čísla jsou prakticky stejná. Co už se nedočtete v produktových listech, je například objem mikro- a mezopolu, respektive jejich poměr případně. To už vyžaduje speciálnější vyhodnocení instrumentálního proměření toho specifického povrchu BET. Ale i v tomto parametru se můžete podívat, že ta uhlí jako nejsou úplně stejná, ale zase ty rozdíly jsou poměrně malé. Takže máme 6 aktivních uhlí, které mají všechny atesty pro nasazení v procesu výroby pitné vody. A tyto aktivní uhlí jsme podrobili dynamickým a slunečním testům, respektive my ne, dělali to naši vlastně kolegové v projektu Nové školaté Praha. Dynamickým a celočním testu v malých kolonkách, které zde vidíme. A simulovali jsme různé typy mikropolutantů pomocí barviv. Ty pokusy probíhaly za identických podmínek na výška vrstvy, rychlost a tak dále. Je celkem jedno, kolik to bylo, jde o to, že ve všech případech to bylo stejné. To se použilo za barviva, zde vidíte, také nemá smysl to nějak blíže, když se studovat, se musíme to podívat, kdo je chemik. Tak vidíte, že jedno je aniont, jedno je organický kationt a druhý je elektroneutrální molekula. Tak a teďka se podíváme na výsledek. Na tomto grafu vlastně vidíme, co na tomto testu vlastně můžeme uvidit. V podstatě na ose Y vlastně vidíme, kolik objemů porů té vrstvy v kolonce bylo možné nechat protéct vody skrz tu kolonku, než se to barvo objevilo na výstupu. Takže kolik v podstatě vody nebo toho roztoku bylo schopné aktivně vyspasovat, než se vyčerpala jeho atroční kapacita. Možná jednu větu, proč používáme ty barviva. S barvama se dobře pracuje, snadno na spektrometru ustanovit jejich koncentraci. Jedna analýza mikropolutantů v reálné pitné vodě stojí 8 000 korun a více, takže samozřejmě pro rutinní analýzy je to podstatnější přístup. A teďka se můžete podívat, že jsme viděli, že je to 6 aktivních uhlí, které na první pohled se tváří úplně stejně. A teďka se podívejte ten obrovský rozdíl, aktivní uhlí 3, nemůžu vám říct, které to je, protože by to byla reklama, ne na mou produktu, ale na produkt jedné firmy. Takže vidíte, že jedno aktivní uhlí nám je schopné odstranit v podstatě téměř řádově větší objem vody, než jsou schopna ta jiná aktivní uhlí. Samozřejmě se podíváte, že hlavně teda to adsorbuje kladně nabité molekuly, to znamená, že ta metlenová modř. Potom, když se podíváte, tak ale ty ostatní typy těch barviv, tam už je to horší. Podíváte se, tak je tam v zásadě rozdíl jak mezi těmi uhlími, tak i mezi těmi mikropolutanty, jakým způsobem se které uhlí chová. Samozřejmě z tohohle toho, ono to není všechno. Je samozřejmě potřeba říci, že
pro aplikaci ve vodárenství jsou pak důležité i jaksi parametry jiné. Já trošku zrychlím, jsem se trošku rozpovídal. Dovolím si bleskovou zmínku o procesu regenerace reaktivace aktivního uhlí. Mám tady dvě minuty, to nemůžu stihnout. Takže zkusím to rychle, protože to je věc, která je ještě podstatnější. V České republice není zpracovatelská kapacita na regeneraci, respektive reaktivace aktivního uhlí z výroby pitné vody. Stávající vodárny využívají služeb za zahraničních linek, v Čechách taková linka není. Vy se můžete podívat, že vlastně my můžeme v podstatě na malém zařízení, které máme v dispozici v technologické laboratoři dělat zkoušky, buď regenerace nebo reaktivace při nižších teplotách nebo při větších teplotách. Když se můžete podívat, co nám z toho vychází, tady to lekce je příklad toho, co s aktivním uhlím se děje v reaktivačním reaktoru. Při nízkých teplotách probíhá tady ta regenerace pouze pod inertní atmosférou. Vidíme tu produkci termického rozkladu toho aktivního uhlí. Ve spoustě případů tohle stačí. Je to vykoupeno tím, že matice aktivního uhlí se nestrácí. To znamená, že zákazník, ten případ, který nějaký ten výrobce pitné vody vlastně nemusí kupovat tolik drahého materiálu na náhradu. V řadě jiných případů je potřeba provést tu reaktivaci při teplotách vyšších a přídavku tedy vodní páry. Což vidíme, že velké splínovací reakci, což lépe obnovuje absorpční schopnosti aktivního uhlí, ale i to vede ke ztrátám jeho množství. Máme tady poslední slide, jen konkrétní příklad, je to jedno aktivní uhlí, ten samý výrobce, ten samý produkt, které bylo několik let používáno na různých vodárnách, kde na obou případech je zdrojem surové vody povrchová voda. Na tomto příkladu vidíte, že dvě úplně stejná aktivní uhlí a pouze jiná voda. Tak vychází, že vlastně ty parametry, ta regenerace, reaktivace jsou pro obě ty uhlí zásadně odlišné. U toho uhlí na vodárně 1 stačí ohřát na 50 stupňů pod inertní atmosférou. V podstatě bez ztráty aktivního uhlí máte uhlí regenerované. Na druhé vodárně potřebujete použít vrstnější podmínky, teplotu 700 stupňů přídavek vodní páry. 10% uhlí ztratíte, ale ty jeho potom vlastnosti jsou obdobné. To je poslední slide. Jednou je to na shrnutí. Já bych se pozastavil u toho, že v České republice zpracovatelská kapacita na aktivní uhlí není. Myslím, že je to chyba, jedná se o kritickou infrastrukturu, ten materiál je velmi drahý a je spočítáno ekonomicky, že pokud by se vodárny v České republice dohodly, tak by se investor jaksi našel a mohla by proběhnout jaksi ta výstavba. Tak vám děkuju. Tak já děkuji za přednášku a máme tady dotazy. V rámci dnešního dne už tady byla diskutována tématika mikroplastů a nanoplastů, což je hodně mediální téma v poslední době. A je tady teda dotaz, jaká je účinnost aktivního uhlí na zachycování těchto látek? Děkuji za otázku. Tím se našim projektu nezabýváme, samozřejmě by se to nabízelo. Nicméně jsme v kontaktu s kolegy, který se mikroplasty a jejich odstraňování zabývají a oni používají materiály na principu výrobních minerálů k tomu záchytu. Aktivní uhlí, co vím, jsem příliš neosvědčilo. Tak ještě jeden dotaz. Neodstraní aktivní uhlí z pitné vody i žádoucí látky, jako jsou nějaké minerální látky, které jsou vlastně v té pitné vodě potom důležité? Zpočátku, když se naplní absorpční filtr aktivním uhlím, zpočátku ano, ale po krátké době, jak si to aktivní uhlí v tomto směru už uklidní a už to prochází v podstatě bez změny stran těchto látek. Tak já vám moc děkuju za přednášku. Tak a teď pozvu sem k sobě paní Kovalákovou,
která by nám měla něco říct k tomu, jak využít effect-based metody k hodnocení jakosti nebo kvality vod. Takže předávám slovo. Takže dobrý den. Já se tady pokusím trošku vyvážit tu genderovou stránku dnešního dne konference. Přišla jsem tady představit náš projekt s názvem Využití effect-based metody k hodnocení stavu povrchových vod v kontextu rámcové směrnice o vodě. Je to takový malinkatý projekt oproti těm jiným centrům, které tady dneska byly představeny, tak o to podrobněji se vlastně dozvíte, co budeme dělat nebo děláme. Začali jsme vlastně letošní rok a jinak vlastně budeme končit až v roce 2023. A ještě bych upozornila na webové stránky našeho projektu, což je jeden z našich výstupů, takže když to můžete zajít na hejs.vuv.cz. Takže troška teorie do začátku. Rámcová směrnice o vodě vyžaduje integrovaný přístup ke sledování a hodnocení kvality ústavu povrchových vod, která se vlastně v České republice provádí s hodnocením ekologického a chemického stavu. Ten ekologický v podstatě je hodnocen podle nějakých konkrétních indexů a chemický stav se hodnotí analýzou 45 prioritních nebezpečných a dalších znečišťujících látek. Když máme tady tyhle informace, tak vlastně nám chybí nějaké data o tom, jaké jsou vlastně účinky celkového množství těch látek, které jsou ve vodách přítomny, včetně právě emergentních polutantů, jako jsou teď dobře známá léčiva, polární pesticidy, retardéry hoření a tak dále. A také vlastně nejsou tam brány v potaz efekty směsí, kdy se tyto látky a jejich metabolity můžou navzájem potenciovat. Těch pokynech společné implementační strategie je uvedeno, že je nutné představit další techniky pro hodnocení kvality vod, aby se právě tady tahle problematika nějakým způsobem pokryla. A už existují určité doporučení, například od sítě Norman nebo skupiny VG Chemicals nebo evropského projektu Solutions o tom, že by se mohly začlenit effect-based metody do současného systému monitoringu. Co jsou to vlastně ty effect-based metody? Není to nic nového ani převratného, jde v podstatě o celé dobré ekotoxikologické biotesty, které můžeme rozdělit na in vivo testy s živými organismy, in vitro testy na buněčných liních, případně bakteriálních kulturách, anebo jsou tam zahrnuty také biomarkery. Vlastně tady tenhle ten typ testů nám pokryje reakce těch organismů na určité spektrum chemických stresorů v závislosti na jejich mechanismu účinku a tím pádem vlastně nejde o jednotlivé látky, takže se nemůžou propojit se současnými normami environmentální kvality. Pomůžou ale vlastně propojit ten chemický a ekologický stav a vlastně dát nám informace mezi tím koncentrací, expozicí a efekty. Cílem našeho projektu je tedy hlavně vytvořit metodiku pro hodnocení stavu vod podle nám vybraných effect-based metod, která by měla vlastně sloužit k hodnocení ekotoxikologického stavu, včetně těch směsí, takže by mohlo fungovat jako screeningový nástroj k identifikaci těch rizikových látek podle jejich mechanismu účinku, tím by vlastně došlo k doplňku toho konvenčního monitoringu, anebo by vlastně mohlo fungovat také například jako systém včasného varování, kdy vlastně na základě tady těch metod můžeme prioritizovat lokality, které by si zasloužily nějakou větší pozornost a další chemické analýzy.
Vybrali jsme tyto čtyři effect-based metody, kde jde o základní testy na bakteriích, zelených rasách, potom o hodnocení endokrinní disrupce estrogenitu a taky test genotoxicity. Já je potom představím podrobněji za chvíli. A co se týče našeho plánu, tak vlastně odebereme vzorky, nějakým způsobem je zakoncentrujeme, potom je otestujeme a na základě těch dat, které získáme, vlastně připravíme tu metodiku. Odběr vzorků bude prováděn z 11 profilů na třech povodích, povodí Odry, Moravy a Labe, kde vlastně víme, konzultaci se státními podniky povodí, že je tam dosahovaná až dlouhodobě špatná jakost vod. A k tomu jsme vybrali ještě dvě referenční lokality, kde ta jakost není tak špatná. Vzorky budou odebírány třikrát ročně tento a příští rok s tím, že si necháváme ještě nějakou možnost prodloužit případné časové řady ještě do třetího roku řešení, pokud bychom tam třeba zachytili nějaké zajímavé trendy. Tady je jenom ukázka vlastně z odběru, kdy odebíráme vodu do 20 litrových demižonů. Na místě měříme jenom základní fyzikální chemické parametry, jako je pH, vodivost, rozpuštěný kyslík a podobně. Tyto odběry jsou koordinovány právě s odběry těch povodí, které nám potom poskytnou data o těch chemických parametrech, takže není nutné, abychom si to analyzovali sami a tím pádem dublovali tyhle ty výsledky, což ušetří docela pěkný balík peněz. Jdeme ke zpracování, kdy vlastně k těm 20 litrům vody přidáme směs oxát polymerních pryskyřic. Vybrali jsme dva typy rezinu, oxát 4 a oxát 16, které mají trošičku jiné vlastnosti a sorbují jinou skupinu látek, tak abychom vlastně pokryli co nejširší škálu těch hydrofobních sloučenin. Po 24 hodinách se vlastně ty rezeny scedí a extrahují se z nich ty nasorbované látky pomocí rozpouštědel. Tyto rozpouštědla se poté zahustí na vakuové odporce, takže na výsledný objem zase zpátky doplníme destilovanou vodou a tím pádem z 20 litrů dostaneme 20 ml tisíckrát zakoncentrovaného vzorku. Takto připravený vzorek je vlastně otestován tou baterií biotestů. Ten první z nich je test na destruentech, bioluminescenční bakterii Vibrio fischeri, což je vlastně akutní test toxicity, kde se vyhodnocuje ten efekt už po 15 a 30 minutách. Dalším testem je inhibice růstu zelených řas, takže toxicita pro producenty. Jedná se v podstatě o chronický test, protože jde 82-hodinový růst. Standardně se tady ten test vlastně provádí ve velkých objemech aerominových bankách, ale vzhledem k tomu, že vlastně množství našeho vzorku je omezené a těch experimentu se provádí hodně, tak vlastně je tento test použít v modifikované formě na mikrotitračních destičkách a je vyhodnocován spektrofotometricky. To mě bych jenom dodala, že vlastně všechny zvolené metody jsou vybrány tak, že jdou vyhodnocovat pomocí spektrofotometru, takže tím pádem, jestli vlastně metodika potom bude těmi vodohospodářskými institucemi používána, tak vlastně nebude třeba, aby se vybavovaly nějakým speciálním drahým vybavením a měly nějaké speciální laboratoře k dispozici. Jsou to vlastně všechno vybrány testy tak, aby nebylo potřeba
nějakým způsobem se na ně extra připravovat. Tady tohle je vlastně další ten případ, kdy je test hodnocení estrogenity prováděn na kvasinkách, které mají sice trošičku menší citlivost, ale vlastně není potřeba používat ty buněčné linie, kde vlastně už je potřeba v sterilních podmínek ve specializované laboratoři. Takže jak vlastně funguje tady tenhle test, takže estrogenita se hodnotí na těchto geneticky modifikovaných kvasinkách, které mají vložený gen pro galaktozidázu. Takže ve chvíli, kdy vlastně dojde k kontaktu s estrogenem, tak vlastně potom vidíme barevnou změnu. A ta se vlastně potom vyhodnocuje jako takzvaný EEQ, což vlastně v podstatě akorát znamená, že ten efekt toho našeho vzorku se porovná s množstvím toho standardního 17-beta-estradiolu, jaké množství jeho by bylo potřeba, aby vlastně vznikla stejná barevná změna. Posledním z naší baterie testů je fluktuační test, který se provádí na dvou kmenech bakterií Salmonellatiferum, kde vlastně je endpointem zpětné mutace genu pro syntézu histidinu, takže taktéž, jak už bylo řečeno, původně plotnová metoda na pyretriho městičkách se nyní provádí v 384-kových deskách. Tak a vlastně, když teda nazbíráme všechny tady tyhle data, tak nějakým způsobem musíme zpracovat, takže všechny naše výsledky převedeme na tzv. Bioanalytické ekvivalenty, tak jak jsem nám řekl vlastně ten příklad s tím EEQ, tak se podobně udělají u ostatních dat. Tím pádem se ty data budou dát porovnat s těmi chemických ukazatelů, které získáme od ostatních podniků povodí a můžeme vlastně říct, za jakou část těch pozorovaných efektů mohou vlastně ty monitorované prioritní látky a nějakým způsobem udělat analýzu rizik. Ale samozřejmě také musíme vyhodnotit, jestli nám zvolené metody jsou dostatečně citlivé a použitelné vlastně pro ten náš cíl a samozřejmě na závěr příprava samotné metodiky. Tento projekt, tak jako zmíněný kolegu v projekt Centra Voda, byl nominován do Top Action. Takže od tady tohoto projektu si ještě slibujeme, že vlastně budeme moci porovnat know-how s řešiteli podobných projektů z jiných evropských zemí, kdy vlastně je tato výzva určená právě pro výměnu know-how, dat a informací mezi dalšími projekty z těch ostatních zemí, ale to už vám pan Březan vlastně říkal. Takže to je ode mě všechno. Děkuji. Tak já děkuji za zajímavou přednášku. Mně napadá, že je možná škoda, že tady nemáme pana Zeithamla, protože ty dva příspěvky by na sebe asi zajímavě navazovaly. Nicméně teda máme tady jednu otázku. Jaké jsou nejběžnější zdroje disruptorů vyjma antikoncepce? No, tak antikoncepce je určitě nejznámější případ, ale třeba co se týče endokrinních disruptorů, tak je spoustu estrogenních látek, které jsou vlastně přirozené nelidského původu, například některé květy sinic, určitě tady tam ten efekt mají. Kromě estrogenity je určitě problém taky antiandrogenita a potom ještě látky, které reagují na AHR receptor, což jsou například dioxiny. Ten balík těch endokrinních disruptorů je opravdu široký.
A my ještě uvažujeme, že teda kromě estrogenity můžeme přidat vlastně test androgenity, na to jsou vlastně jenom trošičku jiné kvasinky. Místo YES testu se to nazývá YAS test a jinak je to principiálně stejné, takže určitě antikoncepce není jediný problém těch látek přítomných ve vodách. A teď jsem se v tom zamotala. Já myslím, že ta odpověď byla dostatečná. Není to určitě jediný zdroj. Já bych teda ještě na vás měla jednu otázku. A to je vlastně k té sadě testů, které jste použili. Mě zajímá, na základě čeho jste je vybrali. Jestli je to prostě standardizovaná sada testů, která se používá. Nebo jestli jste ji třeba vybrali ty konkrétní testy na základě toho, že jste předpokládali, že tam nějaké konkrétní látky budou. To mě zajímá. Tak určitě je to vybíráno na základě těch předběžných informací, které jsme měli právě na těch vybraných profilech, jaké se tam vyskytují. A potom taky na základě literární rešerše vlastně právě z těch dat, jak byl zmíněn ten projekt Solutions a data od VG Chemicals a Normana, tak vlastně jsou to tady tyhle ty testy nejběžněji používané a nejvíce standardizované. A potom další výhodou toho je, že vlastně v naší laboratoři jsou akreditované, takže už je máme zavedené a není třeba se vlastně v rámci tohohle projektu zdržovat zaváděním úplně nových metod. Tak já moc poděkuju za odpovědi na otázky a taky za prezentaci. Byla to vlastně... Byla to poslední dnešní přednáška, teď tedy následuje 20-minutová přestávka a v 17.20 bychom se tu měli sejít k panelové diskuzi.